před námi divize Doubles Cheer Hip Hop Junior a z Liberce vyrazíme do Ústí nad Labem. Počkáme na Čačís, na naší porotu, na naše porotce, aby byli připraveni. A počkáme taky na znamení, pakliže jste, milí soutěžící, třeba udejchaný a akorát jste teďko dosoutěžili, tak tady je s náma Rauch. Tady v přísálí můžete najít nápojové stánky, tak se můžete osvěžit, abyste nabrali síly na další program. Tak Čačís, give me the sign if you are ready. Strašně velký dohadování nahoře, musím říct, že dneska velká konkurence. Sjeli se sem týmy z celé České republiky, máme tu Brno, Liberec, Ústí nad Labem, Prahu, spousty dalších taky. Slavkov u Brna přijel s velkou fanouškovskou základnou! No a odpoledne před námi teď Dance Cheer, odpoledne už takové ty akrobatické kousky záležitosti. No a musíme samozřejmě říct, že ta třináctka letošní, doufejme, bude šťastná. Třeba i pro další soutěžící. Těmi jsou Basta Cheerleaders, Doubles Cheer Hip Hop Junior. Přivítejte Adélu s Katkou, tohle jsou Basta Cheerleaders. You were the perfect lover. All the harmony went falling out of key, so now you gotta find another. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Let me take a selfie. Další soutěžní vystoupení.